Tak, já vás tady zdravím. Je tady pár odvážlivců, to je super. A to je takový zajímavý, protože po Štěpánovi tahle moje přednáška nebude ukazovat žádný kód a nebude vůbec technická. Tak doufám, že vás to bude zajímat, že se z toho něco odnesete. A o čem bych tady měl mluvit je product management a open source, takže já nejdřív začnu trošku jenom, abyste věděli, kdo jsem já. Pracuji v Red Hatu, jestli jste nepoznali podle trička. V Red Hatu už pracuji 20 let, už nějaký pátek. A začal jsem ve vývoji, začal jsem tam jako balíčkář a pak jsem měl na starosti nějaký tým v RHELu, nějaký tým v OpenShiftu, což je naše Kubernetes distribuce. A asi před 5 lety jsem si říkal, že bych chtěl vyzkoušet něco jiného a přeběhl jsem do product managementu. Vymýšleli jsme nějakou novou věc, nějaký nový projekt a říkali jsme si, kde je tady nějaká mezera, co nám chybí. A já jsem říkal, hele, my tady vlastně nemáme žádný produkťáky, který by se bavili s těma zákazníkama a trošku by jako ověřili, že to, co děláme, má smysl. A tak jsem se stal produkťákem. No a dneska mám na starosti product management pro tým OpenShift Observability, takže cokoliv, co se týká monitoringu, loggingu, tracingu, data analytics, a něco, čemu my říkáme interně insights, a nějaký analýzy, používáme nějaký machine learning dneska a podobné věci. Hodně si hrajeme s datama a ty data nějakým způsobem prezentujeme zpátky zákazníkům OpenShiftu. To je celá story tam. Ale o tomhle s tom dneska mluvit nebudu. A já, co jsem chtěl tady projít s váma, je taková moje shrnutí toho, jakým způsobem vlastně já funguji jako product manager a jakým způsobem funguji v tom prostředí, kde jsou nějaký open sourceové komponenty a kde vidím nějaký rozdíl mezi tím, jak klasický product management funguje a jak funguje tam, kde opravdu mám nějaký otevřený vývoj a musím se tomu třeba nějakým způsobem přizpůsobit. První věc, úplně obecná věc. Co je to vlastně product manager? Product manager je člověk, který ve firmě má na starosti to, aby jsme měli úspěšný produkt. A úspěšný produkt je něco, z čeho firma vydělává nějaké peníze, získá díky tomu nějaký zákazníky, je to součástí nějaké její strategie, je to nějakým způsobem pro tu firmu zajímavý. Úplně jednoduchá věc, definice, ale v praxi to znamená, že product manager dělá opravdu spoustu různých rolí, aby jako zajistil, že opravdu to, co děláme, tak má smysl a mělo to smysl pro tu firmu. Vydali se na tom vydělat nějaký peníze, zákazníci o tom věděli, vývojáři byli schopni na tom pracovat, sales to byl schopen prodávat, marketing tomu byl schopen něco udělat. Je to koordinace opravdu velké skupiny lidí a velké skupiny různých funkcí. A z mýho pohledu tam jsou 3 nejdůležitější skupiny, se kterými pracuju. A první skupina jsou samozřejmě zákazníci a partneři. Potřebuju vědět, jestli to, co tady vymýšlíme, jestli to vůbec někdo chce, jestli tady je nějaký trh, jestli to řeší nějaký problém. Co jsou ty problémy, co vlastně naši zákazníci řeší a co vlastně potřebují od nás. A teď, když se bavím o zákaznících, tak myslím i ty interní. Protože spoustu věcí, které my vyvíjíme, tak je vlastně nějaká komponenta, kterou potom používá nějaký interní produkt, který nějakým způsobem, třeba když se bavím o těch věcech, které dělám s datama, tak ty data nějakým způsobem prezentuje nebo využívá k tomu nějaký feature, že je použije na nějaké rozhodnutí o tom, co zase ukážu tomu zákazníkovi. Takže pro mě jedna skupina jsou tady tyhle zákazníci. S těma se bavím dnes a denně a řeším, co vlastně chcete, ukazuji jim třeba nějaké naše návrhy, nějaké mocky a podobné věci. Druhá skupina jsou samozřejmě vývojáři. A tady už se dostáváme k těm specifikům open source, protože co se týká těch projektů, na které já se dívám, tak my nemáme vliv na všechny vlastnosti, všechny featurey, které se tam vyvíjejí, všechny nové projekty. Vzniká spoustu nových projektů, já se o tom budu bavit dál, potom jakým způsobem se na tohle díváme. A pro mě je důležité, aby vývojáři mě řekli, co jsme schopni udělat, co jsme schopni dodat za nějakou novou věc, jakým způsobem se ty technologie ubírají. To, co já vlastně, do jaké pozice se dostávám, je, že já nerozumím všem těch technologiím, nerozumím všem těch věcí pod tím, ale musí mi někdo prostě vysvětlit, jaký problémy tyhle ty věci řeší, jakým problém řeší komponenta, kterou teďka napsali a čemu je to dobrý a k čemu já zase to můžu použít, když se bavím s tím zákazníkem. No a třetí skupina je samozřejmě to, že firma má nějaký plány, nějakou strategii a snaží se něco dodat.
A buď to je pro ně nějaký zaměření důležitý pro tu firmu a potom samozřejmě ten projekt pod tím dostává nějakou prioritu a není třeba až tak důležitý vědět, komu to budu prodávat, jakým zákazníkům, když vím, že firma směřuje, že chce dělat všechno s machine learningem a zatím nevíme, komu to budeme prodávat, ale chceme to prostě, budeme to tlačit dopředu. A nebo naopak řekne firma, no tohle je něco, co nebudeme dál jako prosazovat jako novou věc, ale je potřeba to udržovat pro stávající zákazníky nebo potřebujeme tuhle skupinu zákazníků tím oslovit. Je tam nějaké směrování, na základě kterého já se potom budu rozhodovat, který featurey, který komponenty, který věci budu preferovat a prioritizovat pro ten vývoj a pro ty zákazníky, a i se kterýma se bavím. Takže nejdřív projedu tak jak rychle, teda co vlastně dělám já, když přijdu do práce. A jinak nevím, jestli jste to poznali, ale já mám hrozně rád Dilberta. A vždycky, když se dívám na Dilberta, tak si říkám, to je někdo z naší firmy, to tam musím jim posílat tady tyhle věci. To je prostě jak u nás. Pak jsem se bavil ještě s kolegou z jiné firmy a ten mě říkal úplně to stejný. A, takže jenom taková menší vsuvka do toho. A pro mě je samozřejmě hodně důležitý, aby to, když vymýjíme nějaký produkt, tak aby jsme věděli, k čemu je to dobrý, jakým problémy vlastně tohle to řeší. Už jsem to zmínil, je potřeba se podívat na to, co vlastně řeší ten zákazník. Takže pokud se budeme bavit o těch mých věcech teďka konkrétně, tak monitoring, logging, tracing a podobné věci. Je tady nějaký problém, že zákazník potřebuje vědět, jakou má infrastrukturu, co na té infrastruktuře funguje, co nefunguje, kde jsou nějaký problémy, jakým způsobem tyhle ty problémy řešit. Když přijdu do práce a svítí mi tam 50 alertů, kde začnu ten alert, který první alert začnu řešit, jakým způsobem se to propojuje tyhle ty eventy a podobné věci. To je všechno sada problémů, který já mám jako vstup a nějakým způsobem potřebuji vyřešit, jaký dodáme řešení, co vlastně tomu zákazníkovi potom nabídneme jako potenciální řešení těchto z těch problémů. Samozřejmě problém je, že nejsme schopni vyřešit všechny ty problémy a vždycky je to nějaká sada věcí a musíme se na to potom podívat ještě v rámci vývoje s tím, jakým způsobem to budeme řešit ty problémy. Budeme psát novou komponentu, použijeme něco existujícího, investujeme do nějakého vývoje anebo naopak použijeme nějakou technologii, která třeba vyřeší jenom část těch problémů pro toho zákazníka, ale zase nám ušetří nějaký čas interně, který můžeme využít na to, aby jsme tam přidali další feature a podobně. Takže je tam nějaký balanc v tom, co vlastně se snažíme vyřešit a jakým způsobem tohle dodáváme. Mám tam jenom takovou vsuvku. Jednu věc, kterou jsem se naučil, je, že se mám tak nějak trošku vykašlat na to, co dělá konkurence. Samozřejmě my sledujeme to, co dělají ostatní a zrovna v tom observability prostoru, kde je různé monitoring nástroje a podobné věci. Spousta lidí se snaží řešit podobné problémy a pokud já bych se opravdu zabýval jenom tím, co dělají ostatní a jaký featurey tam přidávají a podobně, tak se z toho člověk zblázní. A co jsem se naučil je, že zákazníci se dost často rozhodují o tom, jaký produkt si vyberou i na základě toho, a z jaký firmy tohle ten produkt jde, jak je integrovaný se zbytkem nějakého ekosystému, jakou má podporu, jaký jsou vlastně věci kolem toho, který já přímo jako produkták jedné té věci neovlivním. A takže pro mě potom jako takový ten stres, jakože nemáme stejnou funkcionalitu jako někdo jiný, tak jsem si říkal, no, tak to vlastně nevadí. To není to rozhodující kritérium, proč vlastně ten můj zákazník si vybere to, co děláme zrovna my. Bylo to takový zajímavý zjištění. A strašně důležitá věc pro mě jako produktáka je, abych vlastně propojoval různý týmy lidí dohromady a různý aj nápady těch zákazníků napřímo s těma lidma, kteří na těchto z těch problémech pracují. Když jdu za zákazníkem, tak často sebou vezmu aj vývojáře nebo člověka z UX, User Experience a díváme se na to, jaký problémy, jaký nástroje třeba současně v době používá ten zákazník, jaký problémy tím řeší, kde má nějaký mezery, co mu vlastně chybí tady v těch věcech. Ta moje role tam je taková, že nesnažím se vyřešit problémy, který má zákazník, nesnažím se mu prodat to, co vyvíjíme a to, co děláme, ale snažím se opravdu zjistit, co řeší za problém a co mu tam chybí. A to je to, co potom přináším zpátky do toho týmu, se kterým pracuju. Takže neprodávám a neřeším problémy. To je úplně super věc.
A samozřejmě důležitý pro mě je vědět, když máme nějaký zajímavý produkt, na koho je to vlastně zaměřené. Budou to používat vývojáři, bude to používat SRE, operations team, administrátoři, je to pro koncovýho nějakého uživatele, nebo je to pro někoho, kdo se stará o infrastrukturu. To jsou všechno informace, které člověk musí vědět dopředu, než samozřejmě jde za nějakým zákazníkem a snaží se mi tam ukázat něco zajímavého a zjistit nějaké informace. A tohle je strašně důležitá věc v tom, že, jak jsem říkal na začátku, já jsem původně z vývoje a měl jsem trošku tendenci k tomu sklouzávat, že jsem se snažil řešit architekturu těch projektů. Že jsem prostě přišel za klukama a holkama a říkal jsem, proč nevyřešíme tenhle ten problém za pomoci toho, co já znám. To je samozřejmě největší chyba. Ten produkták má na starosti to, že řekne, jaký problém opravdu řešíme u toho zákazníka, ale pak se musí spolehnout na ten vývojový tým, který mu řekne, jakým způsobem ten problém vyřešíme. Co je to řešení toho problému a co to bude stát, co se týče implementace, jakým způsobem to naimplementujeme. Co ale já dělám jako produkták je, že se neptám jenom jednoho týmu, ale ptám se více lidí. A protože samozřejmě každý ten tým, se kterým třeba pracuju, tak má nějakou historii. A ten problém, který řeší, tak se snaží řešit s těma technologiemi, který zná prostě, protože je to jednodušší, protože prostě vědí, jak to funguje. A ta moje role je tam trošku jako, já říkám, neřeším architekturu, ale spíš opravdu, jakým způsobem chcem dodat to řešení. V pohledu toho, že se podívám opravdu, můžeme to dodat technologii X nebo technologii Y, tahle ta věc má třeba výhody v tom, že tady je nějaká další integrace s nějakýma dalšíma produktama, nástrojema, co Red Hat nebo někdo jiný vyvíjí. Ta druhá věc je zase technologicky zajímavější, možná rychlejší, jiná performance a podobné věci. A já se musím na tohle potom podívat jako produkták a říct, tohle je pro mě důležitá feature, tohle je důležitá vlastnost a jsem schopen kvůli tomu obětovat, že tady třeba nebudu mít tu integraci, ale budu mít něco, co funguje rychleji, protože to je to, co mi ten zákazník říká, že chce. Takže neřeším architekturu, ale řeším to opravdu z toho pohledu, zase, co jaký problémy to řeší a jaký další vlastně hodnoty navíc mě tady tohle z toho rozhodnutí potom přináší. A strašně důležitá věc, tam mám napsáno, že tyhle ty věci musí být sepsané. A jenom takové jako upozornění, protože dost často se nám stává, že věci, které ať už vymyslí zákazník nebo my dohromady s někým, tak prostě je to super nápad, ale nemáme na to ten prostor to implementovat hnedka. Vrátíme se k tomu za půl roku, za rok třeba aj prostě. Bude to sedět někde v nějakém backlogu. A pokud to není dobře sepsaný a nevíme, proč jsme to chtěli dělat a nevíme vůbec jako ty informace, co vlastně ten zákazník řešil, tak takováhle feature, která potom sedí v backlogu a je tam jenom napsáno naimplementujte X, tak je úplně k ničemu. Takže jenom taková moje další taková zkušenost, tyhle ty věci opravdu mít dobře sepsaný a vědět, proč dělám, co dělám a veškeré informace k tomu, co to bylo za zákazníka, jak používali to, co jsem chtěl naimplementovat a podobně. S tím souvisí to, že jako produkták a člověk potřebuje donekonečna a neustále opakovat to, co dělá, proč to dělá, kde máme nějaký backlog, jakou máme roadmapu a komunikovat tohle jak s interníma týmama, tak s tím zákazníkem. S zákazníkem napřímo, skrz konference, skrz nějaký marketingový kanál a interně samozřejmě tak, jak to jde. A pointa je, že tyhle ty roadmapy a ten backlog je živá věc. Prostě bude se to stále měnit, budou tam přibývat věci. Mně se stane jednou za půl roku, že ve firmě se vymyslí nějaká nová priorita a já se musím podívat na tu roadmapu a říct, bude muset nějakým způsobem něčím pohnout. Něco se bude muset změnit, něco budeme muset prioritizovat, protože prostě něco jiného se stalo, něco jiného se tady objevilo. Takže ta komunikace nastavit tak, aby ty aktualizace a updaty tady těch roadmap se dostaly k těm správným lidem co nejdřív, je strašně důležitá. A potom ta moje zkušenost další je v tom, že já reprezentuju toho zákazníka před vývojářema. A je hodně důležitý zase říkat popisovat těm vývojářům a těm kdokoliv, kdo vlastně na té komponentě pracuje, protože to není jenom vývojář, a to prostředí a ty problémy, které ten zákazník řeší. To je zase tendence je, že člověk se na to dívá s nějakým potenciálním řešením, už prostě v té hlavě to je prostě, jak by se tenhle ten problém dal vyřešit, ale dost často ten vývojář je schopen samozřejmě přijít ještě s nějakým lepším, jiným řešením, alternativním řešením.
pokud má dobrou znalost toho problému a toho prostředí, kde tady ten problém je. Takže za mě já se hodně snažím, jak říkám, ty vývojáře dostat a jich k zákazníkům. Organizujeme třeba s zákazníkama i nějaký meetupy, kde prostě zákazník přijde a odprezentuje to svoje prostředí, ty svoje problémy a ukáže, co vlastně řeší tam, aby my jsme měli tu představu, v jakém prostředí se vlastně pohybujeme. A stalo se mně několikrát, že jsme si říkali, jo, jasně, tenhle zákazník, ten má jenom pár nějakých relů a něco malýho a pak jsme se začali dívat a bavit s nima o tom, jak to jejich prostředí vypadá a zjistili jsme, že se třeba ohromným způsobem posunuli, že řeší mnohem větší škálu problémů, než jsme měli předtím, mnohem víc systémů a že je pro ně zajímavý i jiný typy produktů, jiný typy feature, protože opravdu se posunuli. Takže je hodně dobrý tady tohle to poslouchat a zajímat se o to, jak ty zákazníci se posunují, co vlastně vymýšlejí s tím, co my vyvíjíme. Strašně důležitá věc, která souvisí i s tím, co jsem říkal, že ty roadmapy a backlogy a podobné věci se furt mění. Mění se to na základě nějakých nových priorit, mění se to na základě toho, že ty zákazníci se někam posunujou. Tak v tomhle prostředí snažit se naplánovat nějakou práci na rok dopředu je naprostý nesmysl. I featurey, které budou na více jak půl roku naplánovaný, že na tom budeme sedět půl roku a vyšívat, tak mají velkou pravděpodobnost v tom, že nebudou úspěšní. A je mnohem lepší tyhle ty věci rozbít, dělat to iterativně, rozbít na menší featurey a tyhle ty featurey ideálně v každé té fázi prezentovat zpátky těm zákazníkům, ukázat jim, co vlastně děláme, kam to směřujeme. Protože i v tomhle případě se může stát, že ten zákazník potom přijde a řekne, to není úplně ono, nebo naopak, my už jsme někde dál, zase se tady něco změnilo. A je potřeba tady s tím stále pracovat. A pokud samozřejmě spálíte půl roku práce na nějaký feature, tak to zklamání je o to větší, když zjistíte, že ten zákazník už samozřejmě to vymyslel mezi tím nějak jinak a řešíte nějaký problém, který neexistuje nebo který už má jiný zadání. Stává se to hodně často a proto zase ta pravidelná komunikace, ať už se zákazníkem nebo i s tím vývojem, je důležitá a pro mě jako produkťáka rozbít to na nějaký kroky, abych věděl, co jsem schopen dodat za nějaký kratší úsek, ukázat to, vrátit se k tomu, zjistit, jestli to má smysl a podobně. A strašně důležitý, a tam mám napsáno, je to failing fast a failing often. A to je taková ta poučka, že když děláte všechno jenom dobře a vypadá to úplně super, tak tam něco smrdí tady v tomhle tom. A je důležitý opravdu odhalit potenciální problém a špatnou chybu v nějakém směrování zavčas. Zase, tímhle s tím způsobem se předchází nějaký frustraci, ať už na straně toho vývoje nebo zákazníka, že opravdu děláme něco, co nedává smysl a že pálíme nějaký zbytečný čas. A zase u toho zákazníka, když mu slíbíme, že mu dodáme feature nějakou a nedodáme nebo dodáme něco jiného, tak z toho taky asi není úplně nadšenej. Jednu z věcí, které samozřejmě jsou hodně důležité v těch rozhodovacích procesech, je nějakým způsobem využívat data. A být schopen měřit zaprvé, kdo ty moje věci používá, ty moje featurey, ty moje produkty, které mám na starosti, a být schopen k tomu dát i nějaké kvalitativní metriky. Kvantitativní jsou ty, že opravdu jsem schopen říct, kolik lidí tady tohle nainstaluje, kolik lidí se tam zaregistruje, pokud je to nějaká služba a kolik si stáhne nějaký update. Super, to je nějaká informace, která mě říká, plus minus se pohybuju v tomhle množství zákazníků, který nějakým způsobem ten produkt využívají. Co ale potřebuju často, jsou informace na úrovni nějakých feature. Chtěl bych vědět, jakým způsobem, kolik lidí používá tu moji feature, jakým způsobem ji využívá. Je ta feature opravdu to, co řeší ten problém pro toho zákazníka? Jsem schopen změřit to, že ten problém, který tam byl, co se týče zase monitoringu, alertingu, byl schopen ten zákazník zjistit, a odkud ten alert přišel, jakým způsobem ho vyřešit, vyřešil ten alert poté, co se podíval na tu informaci, co mu poskytuju. Tak pokud tohle jsou schopen změřit, tak to je ta kvalitativní metrika, kde vím, že opravdu řeším nějaký problém. Pointa je, že tyhle ty metriky jsou potom hodně důležitý v tom plánovacím procesu. Jsem schopen říct, když naimplementuju novou feature tady, kolik z mých zákazníků bude schopno tuhle feature používat, pro kolik z nich je to zajímavý tady tahle feature. Jsem schopen říct, že zase budou schopni tím řešit nějaký problém, kde mi ty data teďka říkají, že ten problém nejsou schopni vyřešit.
A jenom taková ještě k tomu vsuvka. A existuje několik různých frameworků, jakým potom se ty data používají pro plánování a prioritizace. Já používám jeden z nich, ale existuje jich víc. A mě tohle z toho hodně pomohlo potom v komunikaci s vývojářema. Když jsme měli debatu o tom, že jsme se bavili, která z věcí je důležitější pro toho zákazníka, a my bychom chtěli, vývojáři říkali, my bychom chtěli implementovat nějaký nový algoritmus, nějaký nový machine learning model. Chtěli bychom dělat něco zajímavého tady, ale my jsme se podívali potom na ty data, tak jsme říkali, dobře, ale to, co teďka implementujete, tak je k dispozici jenom malý skupině zákazníků, protože nám chybí integrace, protože nám chybí tady nějaký UI-tko, který prostě by nám to prezentovalo, tyhle ty informace. Takže na základě těchto dat jsme si řekli, dobře, když naimplementujeme tu integraci jako první krok, tak zjistíme, že tuhle věc budou používat 1000 zákazníků místo stovky, náhodný čísla teďka, a v dalším kroce, až budeme dělat plánování o další sprint nebo kvartál dál, tak najednou ta vaše feature, kterou byste chtěli implementovat, bude mít mnohem větší dosah, bude mnohem víc viditelná, protože uděláme tu první věc. A to jsou přesně ty důvody, proč vlastně ty data chcete používat. Proč chcete mít změřeno zase, když něco naimplementuju, kolik lidí to uvidí, anebo mám naimplementovat nejdřív něco, aby to vidělo víc lidí, aby opravdu ten dosah té mojej feature byl větší. Z pohledu mýho je strašně důležitý tyhle věci opravdu si nastavit zavčas tím týmem a ideálně každou feature, kterou naimplementuju, abych věděl, jakým způsobem aspoň částečně jsem schopen změřit ten dosah té feature. Jsem schopen vidět, kdo to bude používat. A poslední věc, co tady mám z pohledu produkt manažeru, než se dostaneme k té open sourceové části, je, že produkt manažer je zároveň člověk, který facilituje různý meetingy, je tam ten moderátor, dává dohromady lidi, snaží se natchnout pro věci, ať už zákazníka, nebo ten vývoj. A takže je hrozně důležitý, aby člověk fungoval jako takový cheerleader, člověk, který natchne ty týmy do nějaký práce a samozřejmě s tím pracoval, pomáhal jim oslavovat nějaký úspěchy a podobné věci. Taková prostě zní to jako blbost, ale je to strašně důležitý pro ten tým z mýho pohledu. Jako produkťák, tohle všechno člověk musí dát dohromady. Jo? Takže moje práce opravdu je balanc mezi, jak jsem říkal, marketing, sales, produktoví manažeři dalších produktů, se kterými jsme nějakým způsobem na dohodnutí na spolupráci s vývojem, se zákazníkama a s dalším. Takhle by to vypadalo ideálně. V praxi to vypadá nějak takhle. Strašně moc různých koleček, který se kolem vás točí. Každý produkt jede nějaký svoje cykly a je potřeba se tady tohle dávat dohromady. Je z toho takový trošku takový dobrý galimatiáš. A tohle je zase důvod, proč ty vlastně ta moje, to, co jsem dal, ten seznam těch věcí, co by produkták měl dělat, je strašně důležitý, protože opravdu každý jede nějaký vlastní tempo, vlastní roadmapu. A pokud chcete spolupracovat s nějakým jiným týmem, je potřeba, aby ty moje věci byly jasný, srozumitelný, aby věděli, proč to děláme, aby tam k tomu zase byly ty data, aby i oni se na to mohli podívat z toho pohledu. Tohle je zajímavá feature a víme, proč tenhle tým třeba po nás chce nějakou spolupráci a chce něco vyvíjet. To bylo role produkťáka. Tak, jak si to představuji já a tak, jak funguji já. Ale teď se dostáváme k té druhé části, jakým způsobem do toho vstupuje open source a v čem je to specifický, v čem je to trošku jiný. Open source model nemusím představovat a asi všichni si pod tím dneska už dovedeme představit to, že se nebavíme jenom o kódu, ale bavíme se o spolupráci mezi komunitama, spolupráci na jiný úrovni než jenom právě vývoj kódu, s nějakým způsobem inovaci v rámci řešení nějakých problémů o kódu, který, nebo o komunitách, který jsou schopni opravdu zaměřit ten projekt na různý zajímavé věci. A v současné době miliony a miliony různých projektů, které jsou k dispozici v různým stavu samozřejmě. A dostaneme se k téhle otázce velmi brzo. Takže z pohledu mě jako produkťáka, v čem je to jiný? Tak hlavně tam je jiná věc v tom, že předtím jsem řešil vlastně jenom cíle společnosti, zákazníka a co dělá konkurence, ale teď vlastně se musím na to dívat i z pohledu toho, kam se směřuje nějaký ten projekt, kam směřuje komunita, nějakou komponentu, kterou využívám a jakým způsobem tohle jsem schopen zaintegrovat zase v rámci nějakého většího produktu, jakým způsobem to jsem schopen prodat těm zákazníkům, jakým způsobem se do toho jsem schopen zapojit, jestli vlastně má smysl
investovat víc zdrojů do nějakého komunitního projektu, anebo naopak říct, tohle to není až tak zajímavý, necháme to žít vlastním životem a ty investice těch zdrojů těch lidí dát do něčeho jiného. Takže najednou tam vstupuje spousta takových zajímavých neznámých. Než se dostaneme těm neznámým, tak tohle je pro mě důležité si říct, co vlastně je ten produkt pro mě. No, produkt je pro mě buď to něco, co opravdu koncový uživatel využívá, anebo je to i nějaká komponenta, služba, malý modul někde, plugin, cokoliv, co vlastně pomáhá i jiným produktům a nějakým způsobem je prostě rozšiřovat a přidávat tam nějakou zajímavou věc. Takže produkt je vlastně něco, co dává nějakou hodnotu, ať už koncovýmu nebo uživateli nebo nějakému jinému vývojáři nebo jinému týmu v rámci nějakého vývoje. A je to něco, co si jsme schopni nějakým způsobem využívat, zase zaintegrovat nebo prezentovat uživateli nebo nějakým způsobem s ním pracovat. Je to něco, co jsem schopen udělat a mám ty správné technické informace a lidi, kteří jsou schopni to naimplementovat. A pokud se na tohle dívám a jako produkták, tak je to právě ještě něco, kdy si řeknu a jsem schopen, nebo má smysl, abych do toho já investoval a vyvíjel nějakou věc od začátku, anebo se spíš používal, nebo podíval se po nějaké komponentě, která už někde existuje a někdo jiný na něm pracuje. A takže z toho pohledu ta specifika pro mě jsou, že, jak už jsem teďka naznačil, první věc, kterou já se potřebuji rozhodnout, je, když zase zákazník popíše nějaký problém, víme, že potřebujeme pro ně něco řešit, tak se podívat, jestli do toho budeme investovat naše zdroje, to znamená vývoj, který já mám k dispozici, anebo jestli se naopak podíváme, jestli neexistuje někde nějaká otevřená komponenta nebo něco, co vlastně tenhle ten problém už někdo nějakým způsobem řeší. A tohle je vždycky pro nás takový teďka první krok, že si řekneme, dobře, máme tady, jak říkám, problém. Podíváme se, než uděláme nějaký research. Podíváme se, který komponenty a který věci už tohle nějakým způsobem řeší. Měli jsme teďka, přemýšlím na nějakým příkladem. Pro logging jsme se dívali na produkty nebo projekty, které řeší korelace logů. Našli jsme projekt, který jsme Correlate. A začali jsme se na tohle dívat, jestli má smysl využít tenhle ten projekt a nějakým způsobem tam přidat featurey, které bychom potřebovali. A nebo, jak říkám, podívat se na to z pohledu, ta integrace s tímhle s tou věcí by byla složitá. Jiná technologie, jiný programovací jazyk, jiný integrace, má mnohem větší smysl si naimplementovat něco vlastního. V tomhle tom případě, ale pro mě je tam vždycky ten druhý dotaz, i jakým způsobem, když budeme investovat do vlastního projektu, tak jakým způsobem ten projekt dostaneme do další, nebo dostaneme tam open source contribution, dostaneme tam další lidi, aby se do toho zapojili. A to je nějaká investice, která je navíc, protože samozřejmě postavit nějakou komunitu na zelený louce je docela náročná věc, hlavně pokud tam opravdu chcete, aby tam přispívali nějakým způsobem další lidi, vymýšleli něco zajímavého, nějakým způsobem to rozšiřovali. Takže vždycky ten první krok teďka pro mě je podívat se, něco tady už je existujícího, nebo mám postavit něco vlastního. To, co je existující, jde to tím správným směrem, jsme schopni s tím správně pracovat, má to tu správnou licenci mimochodem. Pak se dostáváme ještě k takovým těm otázkám, který tady mám, kdo ten projekt ovládá, jaký jsou motivace toho člověka, který na tom projektu pracuje nebo který ho založil a proč vlastně něco takového dělá. A asi si dovedete představit, že často to není úplně jako dobrovolník, který třeba něco vyvíjí, ale je tam nějaká firemní motivace, je tam nějaký konkurenční produkt, který se samozřejmě snaží tímhle s tím získat podobnou věc, jako vy se snažíte získat další přispěvovatele. A teď je ta otázka, jestli já vlastně přispívám do produktu mé konkurence, anebo naopak to nějakým způsobem využívám, protože nejsem schopen tuhle funkcionalitu dodat. A tady tohle porovnání, jenom u tady toho jednoho projektu, nám to zabralo asi 4, 5, možná 6 měsíců. My jsme si opravdu řekli, že ano, budeme do toho ty prostředky dávat. Zní to jako strašně dlouhá doba, ale když opravdu vezmete všechny ty kroky a všechny ty neznámý v tom, a chcete ten projekt nějakým způsobem sledovat, chcete zjistit vlastně, jak byste byli schopni s tím projektem fungovat, tak je to vlastně taková docela, je to dobře zainvestovaný čas, takhle bych to řekl, protože tohle to samozřejmě se může vrátit zpátky. Asi jste určitě všichni zažili nějaký projekty, kde se ten projekt nějakým způsobem vyvíjel, rozšířil se
No a tak se řeklo, že se změní licence. A nebo se nastaví takový governance model, který najednou nebude schopen vůbec přijímat ty vaše pull requesty a ty vaše featurey. A tohle je samozřejmě nějaký riziko, se kterým bohužel teďka, jak říkám, viděli jsme nějakých pár příkladů, je potřeba počítat. A neexistuje mimochodem jako jednoduchý řešení tady tohle z toho, že bychom opravdu měli jako jednoduchý rozhodnutí, jakým způsobem se udělá. Vždycky tam je nějakým způsobem ta zkušenost s podobnýma projektama, jak tohle z toho funguje s velikostí toho projektu. A pak samozřejmě nějaký ta zkušenost v tom, jakým způsobem v těch open source projektech tohle z toho funguje a jak jsme schopni ty projekty ovlivnit. Hodně zajímavá je tam, já jsem to už zmínil teďka, ale ještě to jednou se k tomu vrátím, opravdu ta motivace těch ostatních firm s tímhle s tím pracovat. Jak jsem říkal, viděli jsme projekty, kde nějaký projekt vznikne, ale potom prostě firma řekne dobře, tak my si z toho uděláme nějakou vlastní komerční řešení a změníme licenci. Nebo naopak se změní ten model tak, že nejste schopni nějakým způsobem tam přidávat ty svoje featurey. A dost často tohle to vede k nějakým forkům. Dost často to vede k tomu, že najednou prostě jste se dostali do situace, kdy vezmete kopii toho projektu a řešíte nějaký maintenance těch věcí, řešíte CVčka, security věci a podobně. Nejenom to, řešíte i to, jakým způsobem ten projekt distribuovat, jakým způsobem ten projekt udržovat, buildit a podobné věci. A dostáváte se do stavu, kde jste nechtěli na začátku být, protože na tom člověk pálí strašně moc zdrojů a říká si, no tohle to se mohlo začít zainvestovat do nějaký nový feature. A jak říkám, tohle je prostě věc, která vysvětluji vlastně, proč to trvá tak dlouho, protože tohle jsou všechno věci, které člověk musí zvážit, než nějakým způsobem se rozhodne zaintegrovat nějaký open source projekt, anebo se rozhodne proto investovat do vlastního. Ta další věc, to další rozhodování je o tom, jestli když použiju nějaký open source projekt, tak jakým způsobem na tom vydělám. Ať už co jsou přímo finance samozřejmě a nějaký zákazníci, kteří nám budou platit, anebo zase skrz nějakou integraci do našeho produktu, kde prostě přidávám nějakou hodnotu navíc, ten zákazník zase ve výsledku je to všechno o penězích. Bude schopen nám platit víc, bude víc ho zajímat naše služby, bude ho víc zajímat náš support a podobně. Těch modelů samozřejmě, jak vidět, na open source je víc a těch příkladů tady máte pár. Je to o tom, že jsou schopen nabídnout kolem toho nějaký consulting, je support, jsou schopen hostovat to řešení a účtovat za to, že to provozuju a že veškerý ty operations věci kolem toho řeším já. A nebo jsem schopen kolem toho vybudovat nějaký zajímavý ekosystém. Což je podle mě hodně zajímavá varianta v tom, kde když se podíváte hlavně na větší zákazníky, tak sami víte, že těch projektů a produktů v rámci nějaké infrastruktury je opravdu široká škála. Dneska používají všichni všechno, mně přijde. A pokud se díváte na nějakou věc, tak předpokládáte, že třeba ten projekt, který Red Hat vám nabídne, budete schopni zaintegrovat s nějakým workflow, s nějakýma dashboarding nástrojima, s něčím, co už v té firmě máte. A to zase je schopen někdo nabídnout jako prostě hodnotu navíc, že tyhle integrace má, že jsou certifikovaný a že k tomu existuje nějaký ekosystém a podobně. Velký riziko samozřejmě zase je v tom, jestli někdo je schopen udělat to stejné, co vy. Je schopen nabídnout ty stejné vlastnosti, stejné služby kolem toho a potom říct, a my to nabídneme levněji. A zákazník, který se rozhoduje třeba víc podle ceny, než podle značky nebo podle nějakých další věcí, tak vlastně tady tohle je nějaký kritérium pro ně. Asi pokud tady odchytíte kluky nějaký další z Red Hatu, tak se pobavit o CentOSu může být jako krásný příklad takovýhle podobného rozhodnutí teďka. Kdy prostě se řeklo, dobře, někdo nabízí něco stejného jako my, ale my vlastně nechceme jim to zjednodušit v tom, jakým způsobem tohle to dělají, takže uděláme nějaké rozhodnutí zajímavé. Říkám, tohle je možná velmi zajímavý téma na tohle. Specifika nějakého marketingu, co se týče open sourceových produktů. Je to zase jedna z věcí, co produkták má na starosti, co se týče koordinace. Je to důležitý v tom, aby ten můj produkt byl vidět, aby zákazníci, další zákazníci, kteří to teďka nepoužívají, tak aby rozuměli, co to zase řeší za problémy a podobně. Tohle je jedna věc, kde ten open source je hodně, nebo mě hodně usnadňuje práci, protože se můžu hodně zaměřit na to,
kdo už vlastně používá ty open sourceové upstreamové alternativy. Jakým způsobem už to používají nějaký tací zákazníci třeba opravdu v té zdarma verzi a co nad tím staví. Takže já se hodně soustředím na to, kdo už to nasadil, jaký problémy s tím vyřešil, hodně na nějaký příběhy existujících zákazníků. A pak vlastně i z pohledu nějakého salesu je to hodně o tom tady tyhle ty lidi překlopit do toho mýho, do té mý offering, nabídky, nebo nějakým způsobem placeného módu, kde vlastně tady tohle nám budou dávat nějaké finance. A říkám, ten marketing je jednodušší v tomhle tom, než právě dělat nějaké klasické reklamy a podobné věci, protože se soustředíme na ty, co už to využívají a co s tím mají nějaké zkušenosti a nějakou zpětnou vazbu a podobně člověk potom získává skrz konference, online fora a podobně. A tady asi není nic úplně překvapivého. Ten prodej open sourceového řešení je samozřejmě důležitý, protože ve výsledku chcete nějakým způsobem, abyste měli finance na to, na tom projektu pracovat a rozvíjet ho dál a podobně. A jak jsem říkal, jsou různý modely, jakým způsobem to monetizovat. A pro sales člověka, který tohle to nabízí, tak samozřejmě ten nejjednodušší způsob je podívat se na ty zákazníky, který už to dneska používají v nějaký free verzi a začít nabízet tu vaši přidanou hodnotu nad tím, všechny ty služby a support a takovýhle věci, které jsem zmiňoval. A co moje zkušenost je, že když se bavíme se zákazníkama, jeden z důvodů, proč často vybírají právě open sourceový řešení je, že pro ně jednodušší je i ten onboarding, vyzkoušet si to POCčko. Nepotřebují řešit nějaký trial verze a složitě se bavit s nějakým člověkem, s nějakým proprietárním softwarem, jakým způsobem to nasadit nebo vyzkoušet. Prostě vezmou nějakou upstreamovou verzi, postaví na tomto svoje řešení, vyzkoušejí si, jak to funguje a pak se třeba teprve začnou bavit s náma o tom, jakým způsobem jim to může Red Hat nebo někdo jiný podporovat. Zase pro toho sales člověka výborný řešení, protože už se baví ne o tom, jak vyřešit problém, ale jak za to prostě poslat fakturu ideálně. Pro nás je taky super, když právě díky různým komunitám a diskuzím potom vidíme tady tyhle ty zákazníky. Takže dost často my půjdeme se podívat na to, kdo řeší v rámci nějakého komunitního fóra problém s nějakým produktem. A my si říkáme, aha, to jsme nevěděli, že tenhle ten člověk nebo tahle ta firma tady to používá a řeší s tím nějaký problém. A je potom super vlastně pro mě jako produkťáka za nima jít a říct jim, hele, já jsem viděl, že zkoušíte tady něco, vymýšlíte něco, zase, co je ten problém, co řešíte a podívejte se třeba na naši roadmapu, je tam něco, co vlastně vyřeší ten váš problém nebo nějakým způsobem se potkává s tím, co řešíte v té firmě. Trošku jsem to zmínil, ale zase důležitá věc, že i v rámci těch open source komunit a nebo tady těch konferencí a podobných věcí pro mě je strašně důležitý ten feedback na to, co vlastně děláme a proč to děláme. Jak už jsem zmiňoval, ať už to je roadmapa, ať už to je nějaká feature. Nebo je to i důležitá věc a to je chování v rámci té open sourceové komunity. A dost často právě ten feedback je i o tom, že se bavíme, jakým způsobem se bavíme s tím zákazníkem anebo s těma kontributorama v rámci nějakého projektu, jakým způsobem jsme schopni přijmout zase nějaký peče, nějaké změny, nějaké směrování, nový feature a podobně. A je to právě zajímavé v tom, že se opravdu nebavíme jenom o tom koncovém produktu, ale i o tom, jak se chováme v rámci nějaké komunity a jak vlastně jsme schopni tam jako spolupracovat s někým dalším. Je to důležitý pro toho zase produkťáka, aby tohle si uvědomil, protože to je potom jedno z těch kritérií, proč ten člověk třeba řekne, já budu tenhle ten produkt využívat, protože to používá nějaký komunitní projekt, který je zajímavý, víme, že jsme v tom součástí a že to funguje bezvadně. Asi jedna z těch zajímavých věcí určitě, já jsem to tam už říkal, je, že a jeden z důvodů, i proč já hrozně rád chodím na různé konference a podobně, je, že těch nových projektů a nových alternativ pro různý řešení vzniká prostě neskutečné množství. Určitě jste někteří byli na FOSDEMu, na DevConfu, na KubeConu, na dalších konferencích a určitě jste si všimli, že po každé tam je prostě spousta nových projektů, spousta nových nápadů, ale jenom část z nich přežije. Jenom část prostě je schopna si nějakým způsobem dál vyvíjet. Některé věci zůstanou u ledu, některé zůstanou jenom prostě jako nějaký malý prostě projekt, který někdo vymyslel.
A je pro ně vždycky důležitý se opravdu podívat na to, co má nějaký zajímavý potenciál a zase, co bychom mohli třeba integrovat a využít. A pak i schopen být říct, že v nějakou chvíli tohle to třeba není ono. Tohle to není ten zajímavý projekt, protože se to nevyvíjí takovým tempem a nemá to ty featurey, co bych si od toho představoval. A na tohle to asi nejzajímavější je potom, já se tam mám někde slide, a když se podíváte na CNCDF, Cloud Native Foundation, co má seznam projektů a jakým způsobem oni tam mají víc řešený projekty v rámci nějakých inkubátorů a podobných věcí, a tak opravdu sledovat ty nejzajímavější věci, a protože tam jsou docela zajímavé jako kritéria k tomu, aby se ten projekt dostal z inkubátoru jak oni tomu říkají, prostě do těch hlavních projektů a jakým způsobem hodnotí vlastně tu komunitu a práci na těch projektech. Není to totiž jenom o kódu samozřejmě, ale to, co oni tam mají jako hodnotící kritéria, jsou i, existují k tomu nějaké testy, jsou tady popsané nějaké buildy, jakým způsobem se to distribuje, jakým způsobem přijímají patche a podobné věci, je tam nějaký governance model a podobně. Zase jsou všechno důležité věci, když potom mám nějaký produkt, který chci tady s tím použít. Tohle se vezme jenom fakt jako rychlostně. Asi nemusím nikomu vysvětlovat, že co se týče inovace a vymýšlení nových věcí, tak open source je prostě standard. Takže pokud se chci dívat na nějakou novou věc, na nějakou novou feature, tak i vlastně to, než bych interně třeba v rámci Red Hatu rozjel nějaký nový projekt a vymyslel, jakým způsobem se to bude implementovat a kdo na tom bude pracovat a podobně, tak je jednodušší se podívat do nějaký komunity a radši zainvestovat do nějakého projektu, který třeba vzniká a řeší ten problém, ale je třeba malej, a nahrnout tam lidi a pracovat s nima. Takže i to, co já se snažím právě dělat dost často v rámci Red Hatu, je říct, dobře, máme tady nějaký nápad, ale podíváme se nejdřív venku, protože ta investice je tam menší a je tam větší potenciál toho, že tam se vymyslí nějaké nové věci, nové nápady, anebo se vyřeší nějaké věci nebo problémy, o kterých jsme netušili ani. Rough edges tady mám zmíněný, častý problém. A my se díváme na tu komponentu jako z pohledu nějakých feature, které řešíme. Ale díky té komunitě jsme schopni se dostat i k nějakým setupům a infrastrukturám, o kterých jsme ani nepřemýšleli. A tady v té komunitě někdo má tu zkušenost a je schopen ten problém vyřešit anebo ho i předejít. Poslední slide, co tady mám, jenom bych teda nějakým způsobem chtěl na konci shrnout, co jsou podle mě ty nejzajímavější problémy, zase z toho produktového pohledu, když řešíme open sourceové komponenty. A první věc, už jsem tady zmiňoval několikrát, a zákazník může si tu komponentu vzít zdarma, provozovat sám, podporovat sám. Jakým způsobem jsem schopen mu tohle prodat. Co je ta přidaná hodnota, kterou do toho přidávám, když do tohohle zainvestuju. Jakým způsobem se odleším od nějaké konkurence, když mám tuhle komponentu a všichni nabízejí něco stejného, nebo mám celý produkt, všichni říkají, jasně, to je to stejný kód, v čem jsem já speciální, v čem jsem já jiný. A jak vybrat tady z těch milionů různých projektů, které jsou k dispozici, ať už menších nebo větší, ten správný, který já budu integrovat s mou věcí nebo nabízet zákazníkovi. A jakým způsobem i postavit nějakou novou komunitu nebo zainvestovat do komunity. Zmiňoval jsem, že pokud opravdu chci nějakým způsobem pracovat v rámci komunitě na nových featurech, tak to není jenom o nějakém kódu, ale tam potřeba opravdu do toho zainvestovat i z pohledu toho marketingu, testování, sestavování projektu a podobné věci. Jednu z věcí, co jsem tam nezmínil, je, že samozřejmě se může stát, že ta komunita, kterou kolem toho projektu mám, tak najednou přeběhne na nějakou další zajímavou věc. Zjistí, že tohle už není tak zajímavý a vy najednou jste sami v tom projektu, protože přešli na nějaký AI nebo něco podobného. Takže zase je potřeba tady nějakým způsobem si uvědomit ty risky a nečekat, že ta komunita za mě naimplementuje všechno, ale že opravdu, že se může stát, že prostě mi tady tyhle lidi zmizí. A zmiňoval jsem, že snažit se postavit příliš velké projekty i na open sourceových komunitách je peklo a že mnohem lepší je způsob, kdy se jde po malých krocích, po malých službách a nějakým způsobem se iterativně dodávají nějaké nové věci. A samozřejmě to, co jsem zmínil s tím, že mě komunita může utéct, ale má i svoje výhody.
že tady v rámci nějakých komunit se na ten projekt může někdo podívat a začít řešit ten problém s nějakými novými nápady. Nacpe do toho AI ML nebo něco podobného, jako můj příklad tady. Takže tohle je všechno, co jsem vám chtěl dneska říct. Bylo to takový hodně jako spoustu informací. Ale jak jsem říkal, je to takový můj brain dump toho, co jsem si za posledních 5 let tak nějak vyzkoušel. A pokud máte nějaké podobné zkušenosti a nebo nějaké nápady, tak budu rád, když se za mnou tady zastavíte potom a pobavíme se. Děkuju. Mám ještě prostor nějaký na otázky, nebo už mám prostor na otázky, tak se ptejte. Jo, já jsem se vlastně chtěl uříznout právě. Ptej se. Product manager, product owner, project manager, tři různý role. A samozřejmě v některých firmách tohle z toho zastupuje klidně jeden člověk, ale každá ta role je trošku jinak zaměřená. Product manager je ten člověk, který víc řeší tu vizi, tu strategii, ty nápady od těch zákazníků a ty problémy. Product owner je typicky člověk, který spolupracuje s tím vývojovým týmem, má na starosti jejich backlog, řeší vlastně denní věci, řeší to, že opravdu tu feature, kterou dodali, oddemovali, tak je přesně to, co potřebovali a je víc opravdu spojený s tím vývojem jako takovým. A pak jste zmiňoval project manažera jako člověka, který je z mýho pohledu spíš ten koordinátor těch denních aktivit, které ty týmy mají, prostě zároveň ale project manažer je dost často i koordinátor mezitýmovej. Takže nejenom řeším vývoj a testování, ale když vydáme ven feature, máme nachystaný marketing, máme nachystanou komunikaci, máme nachystanou dokumentaci, splnili jsme tady kritéria pro vydání nový feature a podobné věci. A tři různé věci, ale moje zkušenost je, že každý ten product manager, se kterým já jsem spolupracoval, tak částečně některý tyhle role zastupuje. Dost často je to i daný tím, v jakém stavu vlastně nebo v jakém fázi ten projekt je. Když řešíme nové věci, vyvíjíme novou komponentu, nový produkt, tak samozřejmě důležitější je ta strategie, ta vize. Snažím se zjistit, co vlastně, kam to směřuju, bude to něco zajímavého, bude to přinášet nějaký revenue firmě a takovéhle věci. Pokud mám ale projekt, kde už prostě ty zákazníci tam jsou, vím, co dělám, tak je tam spíš důležitější ten backlog, ta operativa, že to opravdu jsem schopen dodávat novou verzi, řeším ty featurey tak, jak mě přicházejí, prioritizuje a podobně. Takže i tohle z toho záleží. Pokud mám projekt, který umírá, tak to už je úplně jiná fáze. Ještě nějaký dotaz? Super, tak ještě jednou děkuju a užijte si zbytek dne.